Rukulí vám dámy, poklona pánové. Vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. Když jsem míchal ten vosk a terpentín za teplá, tak mi to explodovalo a prostě ateliér mi vyhořel a já sám jsem chytnul. A ta socha, musím říct, jako já ji považuji jako významově za nejvýznamnější svoji sochu. Jo, takže jako ze strany hradu, jo, to byla teda veliká invektiva vůči mně. Žádné překvapení. I dnešní díl Ušáku začne domácím úkolem, tedy krátkým videem, které připraví host, který si do Ušáku za chviličku sedne. Pravděpodobně za nějakou dobu se bude dělat strojově, no. To se určitě stane. To si myslím, že nám přinese věk počítačů. Nebo nám přináší. Na tom bronzu mě fascinuje nejvíc ten pocit té věčnosti, že to prostě je materiál, který vydrží prostě tisíce let. Pan Jaroslav Rona, dobrý den, vítám v Ušáku. Dobrý den. Vy jste taky člověk, řekl bych, renesanční. Umělec, malíř, sochař, scénograf, ale taky cestovatel, taky pedagog. Co je vám v tuhle chvíli nejbližší ze všech těchto úloh životních? No, teďka zrovna je mi nejbližší úloha otec. No, je pravda, že vy jste čerstvý otec. Ano, ano. A jak se s tím vlastně, nechci říct, směřujete, ale vyrovnáváte? No, tak je pravda, že je to problém v určitém věku, že se člověk hůř ohejbá. Ale jinak je to pro mě radost. Poblíž své nové dcery spíš sochařím, protože to je možný víceméně přerušovat tu činnost a není problém se do toho dostat znova. Ale když malujete obrazy, tak to v podstatě s malým dítětem asi vůbec nejde. Vy jste toho hlavně po tom roce 89-90 projel hodně. Máte nějakou vyloženě zamilovanou destinaci? Ano, jednoznačně Mexiko. Když jsem přijel poprvé do Mexika, myslím, že to bylo v roce 1984, tak jsem se tam cítil jak doma. A prostě to prostředí Mexiko vůbec mě naplňuje takovou radostí nesmírnou. Samozřejmě teda přiletěl jsem tam a hned jsem se cítil jako doma, protože už na letišti byl takzvaný rudý koutek s dějinama bolševický revoluce. Dobrý, to jsem přešel. Strejda, který je z Izraele, tak tam vedl v Mexico City židovskou školu. Jo. Sedli jsme do auta, neujeli jsme ani 5 kilometrů, už nás zastavili policajti a otravovali nás, že jsme porušili nějaký pravidla. Jo. A já mu říkám, co se děje, a on říká, chce dolar. Když jste v Mexiku a strávíte tam nějaký čas, tak je to pozitivní i ve smyslu tvorby, že si tam odsud něco přivezete? To je úplně to nejlepší, protože Mexiko je plný barev, jo, plastik, prostě tam jsou, já jsem tam pobýval ve státě Michoacán, to je severozápadní oblast, taková veliká horská oblast, tak jsme jezdili po horách, a kde sídlejí takový kmeny indiánský Purapeches, a oni vyrábějí různé předměty. V jedné vesnici vyrábějí neuvěřitelné třeba voskové květiny na pohřby. Jo. V jiném zase vyrábějí obří nádoby spálený hliny, které jsou velký, že se do nich vejde člověk. Jo. V dalším zase vyrábí třeba nějaká rodina miniaturní takový kalíšky barevný na mezkal. Jo. Pak zase třeba v další věznici dělají tkaný šerpy. Jo. A je to obrovský zážitek.
A navíc tam ten mix toho vlastně takového typického mexického baroka, jo, který je ještě kontaminovaný těma indiánskýma vlivama, jo, to dohromady vytváří takovou barvitou kulturu úžasnou, která vás neustále jako nabíjí. Jo. Je to fantastický. On proces tvorby je pochopitelně pro nás laiky, kteří máme umění k tomu, abychom se jim kochali a sledovali ho a sami netvoříme, je taky docela záhadný. To jsem si vždycky říkal, to na člověka najednou něco sedne, anebo je to dlouhodobý proces? Já jsem taky systematik a vlastně pořád mám při sobě takovej, teď zrovna teda ne, jinak bych ho ukázal, ale jinak pořád, takovej malej jako notýsek, do kterého si zaznamenávám nápady, které můžou přijít odkudkoliv a ty si dávám do šanonů a pak vždycky, když mám čas, tak se podívám na ty věci, co mě napadly, nebo ty impulzy, který si zaznamenám někdy slovně, jindy kresbou, to je prostě jedno. A snažím se tu věc, ten nápad realizovat nějak. Jo. Takže, a nebo dlouhodobě z toho vybírám, některý nápady se opakujou a tak si říkám, tak ty víc tlačej, ty musím dřív udělat. Jo. A nebo vás často samozřejmě napadají vaše jako verze nějakých věcí, co třeba vidíte. Jo? Takže když se pohybujete v muzeích nebo prostě jste ve styku s uměním, tak vlastně vám dostáváte impulzy pro svoje vlastní umění, protože, jak říkal významný teoretik umění, asi nejvýznamnější teoretik umění 20. století, pan Gombrich, tak ten říkal, umění vyrůstá zase jenom z umění. Jo. Spousta vašich děl je ve veřejném prostoru, jak se tak hezky říká. A teď možná, že se pletu, ale řekl bych, že dvě z nejznámějších určitě bude socha France Kafky na Starém Městě a pak Mark Rabbi Jošt v Brně. Ke Kafkově pomníku mám poměrně kladný vztah, protože jsem bydlel pár metrů od něj spoustu let. Takže jsem zažíval i tu dobu, kdy byl stavěn na nohy. A když dneska, třeba po těch letech, protože to je 2003? Tak... 2003, ano, přesně. A když dneska jdete okolo a díváte se na svoje dílo, říkáte si, tady to šlo možná udělat trošku jinak, anebo jste úplně spokojeni? No, tak tohle je hrozně zajímavé, na co se ptáte, protože vždycky, když něco dokončím, tak je tam jedno místo, který jsem nedokázal jinak vyřešit a měl jsem s ním problém, ale prostě nedokázal jsem to jinak vyřešit a takže ze začátku třeba první 2-3 roky chodíte kolem a furt se díváte na to místo a pak najednou na to zapomenete a už nevíte, co to bylo za problém, co vás trápil. Takže vyřešeno. Ano, takže vyřešeno. Protože to je hrozně zajímavý, protože pokud samozřejmě vás ten problém bude trápit non-stop na tom, tak to prostě bylo celý špatně. Jako, jo? To, že vám máte nějaký problém s vlastním dílem, to je normální asi. Ale nesmí to přetrvat. Zase speciálně, když se budeme bavit o Kafkovi, tak to musí být docela příjemný pocit, protože tam se u toho zastavují davy lidí, turisti, ale i samozřejmě Češi a fotí se. Vlastně ta socha má kromě toho dekorativního ještě něco navíc. Lidi se jak si stotožňují s tím člověkem, s tou sochou, tedy a tím pádem i s vámi jako tvůrce. No, ten Kafka je pro mě opravdu významná socha v tomhle smyslu. Já, když si potřebuji zlepšit náladu někdy, tak tam zajdu a tak jako nenápadně poslouchám, co ty lidi tam říkají. Ale mám takový, že třeba když jsem někde na cestách, tak že abych měl pocit, že jsem zase opravdu doma, tak se stavím pozdravit Kafku, jo, tak se ho dotknu. Je to takový domácký pocit. Tahle věc si úplně sedla, nebyly nějaký zvláštní problémy. I když na druhou stranu, jako po celém světě jsou sochy, s kterýma byly strašný problémy a dneska, nebo stavby taky, a dneska jsou na ně ty země nebo města strašně hrdý. Jo. To byla Eiffelovka třeba.
Eiffelovka byl asi nejvýraznější případ a to, že vlastně přežila, byl úplný zázrak a paradoxně jí zachránila druhá světová, teda, co to říkám, první světová válka, protože vlastně ta stavba měla být přechodná jenom, jo, ale pak oni usoudili, že by to bylo výborný, kdyby tam na té věži byly nepřipevněný ty pátrací balóny, který prostě budou sledovat, jestli se neblížejí Němci a letadla a tak dále. Hodnocení bude vždycky subjektivní, když se dívám na nějaké umělecké dílo, to je jasný. A říkám si, jestli by člověk neměl být opatrný s tím okamžitým hodnocením, protože to, o čem teď mluvíte, vystančící dům třeba v Praze. No, sám jsem s tím měl teda veliký problém, s tím tančícím domem a dneska jsem více méně rád, že tady je, i když mám teda strašný problém nahoře s takovou tou divnou kouličkou z toho pletiva, jo, což je asi hlava té tanečnice nebo co, ale více méně jsem rád, že tu je ten dům, protože tu je něco neobvyklého. A dneska bych byl asi i rád, kdyby tu byl ten kaplickýho blob, který se mi taky nějak zvlášť moc nelíbil, i když jsem jinak byl velký příznivec tvorby pana Kaplického, ale zrovna tahle stavba se mi nelíbila. Jo? Ale přesto bych to zkousnul a byl bych radši, aby tu byla, než aby tu nebylo nic. Ten malířský ateliér mám opravdu už od roku 1980 na Novém Žirovském hřbitově a jsem už tam na to prostředí opravdu zvyklý, mnoho let jsem tam bydlel a vlastně je to pro mě taková základna, je to pro mě opravdu významný prostor. Dokonce jsem pro ten hřbitov teda navrch i 5 velmi speciálních hrobů a jsem s tím místem zžitej, ale jinak pracuju v zaměstném v obci Roblín, kde mám 2 veliký stodoly obytný a s ateliérama a tam pracuju na velkých sochách. Když jsem studoval trošku vaši biografii před tímhle rozhovorem, tak jsem si taky přečetl, že, a teď nevím, jestli je to pravda, že v 87. roce vám taky jeden ateliér vyhořel, že jste měl docela na mále teda. No, to byl právě ten hřbitovní ateliér a bylo to, že já jsem si míchal takovou speciální směs, protože jsem tehdy neměl na olejové barvy, začínal jsem. Tak mi jeden restaurátor vymyslel takovou jako voskovou směs, kterou jsem si míchal do temper a s tím jsem maloval. Ale mojí vlastní chybou jsem zkrátka, když jsem míchal ten vosk a terpentín za tepla, tak mi to explodovalo a prostě ateliér mi vyhořel a já sám jsem chytnul. Ale vyběhl jsem z ateliéru a uhasil jsem se, jsem se válel po zemi, ale měl jsem popáleniny 2. stupně, ale co bylo jako pozoruhodný, že jsem tam měl narovnaný opravdu veliký množství obrazů, který byly pokrytý touhle hořlavou směsí, ale nechytly. A vlastně mi schořelo všechno možný, ale jenom jeden obraz. Ale tady tyhle ty významné obrazy mi neschořely. Jste muž mnoha profesí, dokonce jste třeba dělal scenografii k filmu Amerika. To bylo v roce 1992, mě oslovil Vladimír Michálek a Martin Duba, se kterýma jsem se předtím znal, abych jim dělal výtvarníka na tomhle filmu. Jednak jsem vlastně objevil sám v sobě novou úplně dimenzi, protože jsem vlastně navrhoval budovy pro ty triky a vlastně třeba celý části města jsem si vymýšlel a zároveň jsem se naučil ve spolupráci s jedným studentem architektury, který se jmenoval Luboš Svoboda, tak jsme spolu dělali na těch trikách a bylo to tak, že tehdy začínala už ta počítačová technologie na Barrandově pro triky.
ale byla tak drahá, že jsme si to nemohli dovolit. Jo. A tak jsme dostali od Martina Duby, kameramana, brožuru v němčině, kterou využíval Karel Zeman, jo, a kde se učil dělat ty svoje triky, jo, takový ty dokreslovačky za tím sklem a tak. A my jsme si to nechali přeložit a přesně podle téhle staré brožury jsme se ty triky naučili taky dělat, jako ten Karel Zeman. Vy předtím, než jste se stal studentem uměleckých škol, tak jste se vyučil kožešníkem. Ano, vyučil jsem se kožešníkem a to proto, že jsem se hlásil na výtvarnou školu po 9 letech. Ale vzhledem k tomu, že jsem byl na škole sportovní, plavecký a velmi špatně jsem se učil v oblastech exaktních věd, jo, matematika, chemie, fyzika, tyhle věci, to byl pro mě opravdu problém. Vynikal jsem naopak v kreslení slohu a tělocviku samozřejmě, tak jsem neudělal zkoušky z matematiky, protože tehdy se i na výtvarnou školu dělali zkoušky z matematiky. Dneska snad už ne. Dneska už se nedělá, ale za mě se dělali, takže jsem prožil taky docela zajímavý vlastně 2 roky na učňovském středisku v Hlinsku v Čechách, což mělo pro mě ovšem ale veliký význam, protože z toho kraje byl Jan Zrzavý a měl tam pravidelně výstavy v komorním divadle, ve kterém i my jsme hráli jako ochotníci. Ten učební obor nebyl nějak moc náročný a já měl najednou neskutečného času, nemusel jsem každý den chodit plavat a podobně. Takže jsem tam zhruba přečet místní knihovnu, jo, a že tam byl fenomenální filmový klub, který vedli manželé Komínkovi, takový nadšenci. A já jsem tam viděl naprosto fantastický filmy. Vy toho fakt si děláte hodně. Ať už třeba vystoupení s Františkem Skálou, Alešem Najbrtem, s Tomášem Orlem jste napsali divadelní hru. K tomu samozřejmě sochařina, malířina. Říkám si ale, že ta sochařina je z toho asi fyzicky vůbec nejtěžší záležitost. Je pravda, že sochy z kamene vyrábím, ale jsou to takový kolosy, že vlastně ani nemůžu je prostě sám tesat ze žuly, jo, a dělají to pro mě kameníci, který já koriguju, jo, do posledního milimetru teda, jo. Ale je pravda, že ty veliký bronzové sochy se dělají z hlíny a ze sádry a ty už teda já opravdu dělám sám, nemám pomocníky, jedině když pracuji na sádře na povrchu, tak mi pomáhá prostě štukatér, Mirek Spousta, ale jinak vlastně nikdo. Takže já během té práce na veliký soše přemístím sem a tam třeba 5 tun hlíny. Vy jste měl jednu ze svých známých plastik na Hradě, dokud tam byl Václav Havel, a pak když přišel jiný Václav, tak plastika už zmizela z hradního prostoru. Moje socha podobenství s lebkou se dostala na parkán Pražského hradu, to je ta oblast Hradeb, a přímo u východu ze Zlaté uličky, nesmírně prestižní místo, a byla tam řadu let, já ani nevím kolik let, jestli tam byla 8 let nebo 10 let. A najednou se tam objevil pan Václav Klaus, a ten za jeho vlády se tam rekonstruovala Zlatá ulička. A když on vyšel ze Zlaté uličky, tak tam najednou zíral na nějakou podivnou lebku, jo. A tak si pravděpodobně, to už jsou moje dohady, zjistil, kdo to vyrobil. No a když zjistil, že zrovna jsem to já, který spíš patřil k příznivcům teda toho Václava Havla, než příznivcům jeho, no tak během asi 3 dnů jsem musel tu sochu vystěhovat z toho hradu. A ta socha, musím říct, jako já ji považuji jako významově za nejvýznamnější svoji sochu. Jo, takže jako ze strany hradu, jo, to byla teda veliká invektiva vůči mně. Jo. Ale v pořádku, já teda pro tohohle Václava Klause taky nemám ty slova nejlepší.
a i pro jeho synka, jo. Takže socha se přestěhovala na taky úžasné místo, a to na zámek v Mikulově. A teďka je ta socha v zahradách Anežského kláštera na takovém velice intimním místě v neuvěřitelně prestižní společnosti sochaře Františka Bílka. Tenhle rok, dáli Bůh, dokončím 10metrovou sochu Červená žirafa, která bude stát před budovou Enterprise firmy Avast na Pankráci hned vedle magistrály. Potom dokončuju sochy Lva a Lvice, taky docela mohutný, který ale samozřejmě má jenom 1,60 m na dílku a 1 m na výšku, tak ty budou před vchodem do Libereckého muzea užitého umění. Někdy v květnu by měla být hned vedle Staroměstského náměstí, tam na Kavkově náměstí mimochodem, vystavena moje socha Čtenář v křesle, která teda bude opravdu mohutná, bronzová. Teďka 6. března bude zahájena moje výstava kreseb, ale budou tam i nějaké plastiky a obrazy v Židovském muzeu. Tak já vám přeju, ať se tam netrhnou dveře. Na všech výstavách a na všech dalších akcích, na kterých se podílíte. To byl pan Jaroslav Rona, děkuji za návštěvu. Jo, děkuji velice. Tohle byl doposavat poslední díl Ušáku. Pokud chcete vědět, kdo se do mého milovaného křesla ponoří příště, tak odebírejte tento kanál na YouTube. Tuto cestu bych vám doporučil tak jako tak. A taky se můžete podívat na Facebook anebo na Twitter, a jestli si chcete popovídat, tak vám nabízím hashtag Ušák Talkshow. Mějte se fajn.